furt se tak jako přibližujou, už by to jako mohlo být dobrý, ale vlastně vždycky se objeví nějaká další komplikace a něco, co vlastně ne, že by je oddálilo, to vůbec ne, ale vlastně je to tak jako nepřilnou úplně k sobě. Diváky strašně zajímá, co bude mezi Valerií a Machem ve třetí řadě. Tak můžete jim naznačit, jak to budou mít? To je těžký jako něco říct a zároveň to neříct, že jo? No. Tak dejme tomu, že přitažlivost tam jakási je a nadále bude a budeme se tak jako postupně pomalu hezky, hodně pomalu přibližovat. Tak jak zvládáte ty lístky? Je to trochu zmatek, ale zvládneme to. To jste snad jediná z celé Labuti, kdo mi takhle odpověděl. Pořád vás to bolí? Trochu ano, ano, to víte, takové zranění, to si nějaký čas vyžádá. Mach vlastně zachránil Valerii před Buchnerem v té druhé řadě. Tak bude i to mít vlastně vliv na ten jejich vztah v té třetí? Já myslím, že na ten vztah má vliv tak nějak všechno, co se tam mezi nima děje a myslím si, že na to má hodně vliv i to vlastně, jaký oba dva jsou. No, je to takový prostě jemný, hezký celý. Vydírá mě, že Uda a Kristýnu, že ji odvedou Němci. A jste ráda, že vlastně už Valerie má tam takovýhle hezký vztah po tom, co si vlastně prožívala? Jsem za to ráda, že jsme se takhle s tím panem Machem nebo s Pavlem Řezničkem našli. Je to vtipný, jak je to vlastně, přijde mi to taky hodně dospělý, že vlastně jako i v tom dospělém životě, že ty okolnosti kolikrát jsou takový, že i když se děje něco hezkého, tak vás to furt nepustí k tomu si to jako pustit to a prožít to, protože vlastně na to není prostor, protože se třeba furt něco děje. Takže si myslím, že tohle se přesně tomu Machovi s tou Valerií děje, že furt se tak jako přibližujou, už by to jako mohlo být dobrý, ale vlastně vždycky se objeví nějaká další komplikace a něco, co vlastně ne, že by je oddálilo, to vůbec ne, ale vlastně je to tak jako nepřilnou úplně k sobě. Gruber mě chce. Tak to asi nevíš, že jsi za Masaryka psal proti německé články. Vidíte? Věděl jsem, že to s tím jmenováním nebude tak horké. Jejich vztahu asi nebude fandit Lhotský, protože ten bude dělat Valerii ve třetí řadě problémy dál? No, je to tak, tak Lhotský nefandí vlastně nikomu, kromě sebe, takže se není co divit a samozřejmě té Valerii se to snaží nějakým způsobem jako znepříjemnit, ale komu se to Lhotský nesnaží znepříjemnit, no.